Ahoj, zdravím vás guru z Vengeful Brothers u dalšího dílu FIFA 15, kde má tentokrát je to druhý komentovaný díl. Tak já doufám, že se vám bude líbit a najdem zpátky na počet lajků, jako byl na 14, protože jsem jako očekával, že se to nějak bude prolínat, ale bohužel ne, opět najednou je o 120 lajků míň, nevím proč. OK, snad se to zase zlepší a nebude tu jenom pár fanoušků se dívat, ale opět jak na konci 14, když jsem točil, tady bude opět plno lidí, plno komentářů a plno lajků. Tak, já za to vám samozřejmě děkuju, cokoliv tam je prostě všeho v posledních dílů z FIFA 14, za to moc děkuju. Ale teď tady máme FIFA 15 demo a ukážem si opět další zápas a trošku pozmění podmínky, takže jdeme rovnou na to. Teď jsem si řekl, že budu hrát za PSG, PSG, za Paříž a dáme například, nevím, proti Napoli. Tak, podíváme se, jak to tady vypadá. Ibra má 90 hodnocení, OK. Team management, Ibra, jeho, jo, ještě staty 93 strange, ještě mu tam něco nechali, to jsem rád. To fona to nejsou zvyklí, takto, tak, jo, a RS, tak. Ball control 90, finishing 91, dribbling 88, jo, to by ještě šlo, shot power 93, tomu boostli se mě zdá, měl 91. OK, skill move zpět? Ale v ultimate týmu má jenom 4 podle toho. Tak i zase nějak fakeuje, speciality, tady jsou aj nové speciality a traity. Tak to se mi líbí. Tak oni to pěkně upravili, za to jej chválím. To je pěkná úprava, že je, ještě speciality je daleko víc líp popsaný, že má strange, klinický zakončovatel, kompletní útočník, akrobat, střelec z dálky, dribbler, rušné souboje, power free kick, flare, longshot taker, OK. Tak za to jej teda chválím. Takže, tak teď si dáme, právě změníme trošku podmínky, takže dáme profesionála, dáme zimní období a vedr bude snowy. Takže dáme si to teď pěkně na sněhu, sám jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Ještě bych chtěl promluvit, jak víte, tak teď je poločas 4 minuty nastavený a nejde to s tím nějak měnit. Ale už vyšel takový jeden patch od Modingway, na stránka Modingway si můžete stáhnout, který upravuje poločas, na kolik si vydáte, akorát je tam ještě problém s kondicí, ještě to ani moc vyřešené, ale pokud si chcete zahrát delší zápas jeden, tak si ho stáhněte, jak říkám, je to na stránkách Modingway, které najdete na Google hned. Akorát je tam trošku problém s kondicí, že hráči už kolem poločasu vůbec nemají skoro žádnou kondici. Docela hodně sněhu, abych řekl pravdu, jinak. Ale ten míč se mi absolutně nelíbí, protože se mi občas na tom sněhu ztrácí, když je tam moc. Protože on jak je bílý. No, to se mi bude hrát docela blbě, já nevím, jak vy to uvidíte na videu, vy to uvidíte ještě hůř. Jinak, včera jsem se naučil pár nových, co tady, oni to, jej si řekla, že bude nové kličky tady nějaké dávat, ale mně se nezdá, že jsou to nové kličky, jako oni jsou si velmi podobné a přijde mi, že tam občas některé jsou, jako už v minulých dílech, nevím, jak to jej jako myslí, že jsou to nové kličky, ale pojďme. Abych pravdu řekl, jak to mohl z takové blízky přestřelit? Však jsem to nenatáhl zas tak moc. Tam byla teč? Aha, tam byla teč, proto, já si říkám. Trošku to načechráme, tento centr. No, nic to nebylo a Higain je docela v pěkném protiútoku, ale jelikož je to ajíčko komplet, tudíž ten protiútok docela zmrví, to už ono zpomalí, jak každý víme, tady není žádná změna od minulých dílů, když je protiútok prostě tak ajíčko ho úplně zmrví, že z toho nic není. Tak a pojďme. Já jsem dement, já jsem takový strup. Jinak to, co jste teď mohli vidět, byla jedna z nových kliček. Pojďme Cavani. No tož to bylo teda něco od Cavaniho.
co to jako mělo být, Cavani, taková střela, to si... Od minulého ročníku se tady změnilo hodně... Tyjo, zase mláďo tady zakopává. Změnilo se to, že teď efektivně můžete používat nahrávky z první, že to opravdu nahraje z první, hned. To je úplně, prostě poznáte od minulé FIFA, že tam i když se prostě zmáčkli tu tlačítko na přihrávku, tak stejně to nenahrál úplně hned, ale teď jak můžete vidět, no tak se mi to nepodařilo, teď třeba na Neapol to ukázala pěkně, tak opravdu tady už jde pěkná narážička a hned z první a žádné čekání, což je taky příjemná změna. Jo, fauly a toto bude přímáček a z toho přímáčku by mohlo být něco pěkného. Ano, nepotřebuji žádné tvé nápovědy, já si s tím umím poradit. Málo natáhle drvní zeď. Poločas, no tak jsem dokonce ji přestřelil. Tak, máme 4 střely, z toho ani jedna na bránu, což je jako, OK. Tak jdem. Matidi! Což, jak mají aj ten Napoli bílé dresy a ten bílý míč, já jsem ani neviděl, jestli to bylo tečované od někoho, nebo to tak letělo na bránu schválně, no. Bylo to nakonec tečované, takže... A tam vidím nahoře poza vápna jednou mého hráče. Minulý zápas to vyšlo, který jsem natáčel, ale teď to bohužel nevyšlo. WTF? Jak to létá úplně rychle, já fakt to vůbec nevidím. Co z toho bude další rožek? Zkusíme takto, jak zareaguje golman, aha. No to nebylo nějak extra přesné. Thiago Motta, fauly. Jo, bude mě free kick a Ibra, toto je pro Ibru jak dělané. A já ti věřím, Zlatane, já ti věřím. Nad. Kár zatím, takže nic moc z mé strany, tato hra. A toto je špatné. A čas řekali, on dává góla. Byl to gól, nebyl? Nebyl! To bylo vedle, tyjo, to tak zkresluje ten smích, že to není možné. Já už si myslel, že to jde do brány. Pěkná narážička. Motta, technická. To si děláš srandu, ne? Břevno, takové blízky, jak to může trefit tak vysoko? Tak, na centru je to tam třeba to nějak vyjde. A Zlatan Ibrahimovič. A pojďme. Zlatan Ibrahimovič. Výborné. Tak, oslava už konečně skončila. Vlastně my hrajeme na zlatý gól, takže já jsem vyhrál. Poslední center prostě na bránu a Ibra to tam nějak dorazil. Já bych chtěl vidět opakovačku, ne tady Higuaína, jak má špinavé gatě a dres. Pojďme se na to podívat, center. Ibra pěkně zakončil hlavou. Tak v tomto je opravdu silný. Jak můžeme vědět už dlouho, tak ve vzduchu je prostě Ibra Panko. Tak to by bylo k prvnímu zápasu a teď půjdeme na další a to bude za deště a už si nevezmu PSG, teda opravdu ne. Tentokrát si dáme například, koho tu máme, Borussiu nebo Manchester. Dáme si Manchester, chci vyzkoušet Aguera a proti sobě si dáme tu Borussii Dortmund. Fernandinho a dem. Pojď Fernandinho. Nikdo si ale nenabíhá nějak pěkně a tady Aguero obstřelil technickou střelou a Sergio Aguero dává góla. Tím mění stav na 1-0. Fernandinho tam pěkně poslal Aguerovi. Akorát teď mám 18 FPS, tyjo, štve mě ještě, že Nvidia nevydala ten sleep profile. Aby mě i ta druhá grafika fungovala, no tak nedá se zatím nic dělat. Tak Demichelis už dostal žluťáska a
Opět mají tady volný kop. Hlavičku. What the f? Co to bylo za gol? Jak to Hard nemohl mít? Však to tak... To bylo přímo z vápna, z čáry. O tom... No, než se ta kamera otočí, tak ten míč už v bráně, tyjo. To je zase vymysl, tady to půjde vidět. No, tyjo, to bylo... No, pěkně to ale padalo, to jako... Oho, tož to bylo docela vysoké a padalo to... No, Hard, kdyby nebyl tak vyběhlý, ale necháme to tak, jako pěkný gol, docela pěkný gol. Attacking, jo, to už jsme měli, takže necháme to tak. Teď bude centr, no. Hard našli s nějakým docela pochybným zákrokem, to nějak vyrazil. OK. Výborně, tak to bylo pěkné, jak si to... Tak to byl nádherný, ten první dotek s míčem, jestli to teď viděli. To bylo opravdu nádherné. Jo, oh my god. Tak to Royce pěkně... Tak to měl štěstí, Marko. Ale jako pěkný gol, pěkný gol. Pojďme. Ne, co to bylo? Co to bylo, Agüero? Co to bylo za zpracování? Nasri! A nic to nebude. Tak já doufám, že se vám tento díl FIFA 15 dema líbil. Dejte like, odběr a pokud chcete další video z FIFA 15 dema, tak u tohoto videa musí být víc lajků než normálně, tudíž zase na nějaký tu stovečku, aspoň těch 100 lajků, ať vidím, že tu demo chcete taky vidět. Já se s vámi loučím, ahoj.